Mezi lidmi v České republice je velice populární sběr starého železa. Sběrny vytlačují kavárny a stávají se místem k setkávání různých společenských vrstev a výměně životních zkušeností. Hory! Co? Že Bůh vymyslel bronz, ne? To je lačes! Já už úplně cítím ty love, ne? Bronz kilo za 100 pade a železo jenom 4 pade. Dobré, pojď vytáhneme to ven, pojď. Jo. More. More, Picasso! Ta bombička má tak 100 kilo. Zdičkuji, to je 100x 150? 100x 150 to je... Ty kare, to je hodně úplně. Čo? Také lovák. Ty vidí, je to nie bronz. Čo, chceš do písku? Počkej, a co to je? Cín, že jo? Cín? Nie, je to ledin. Čo? Jestli to je cín, nebo jestli to je bronz? Bronz? Nie, je to bronz. Je to bronz. Ej, more, Picasso, to není bronz. Tak je to mosad. Kilo za 100. Hej, Gaďo, je to mocac? Nie, nie mocať. Chlapi, poď sem ty, Gaďo, poď sem. Chlapi! Poznáš mocac? Je to mocac? Mocac? Poď sem, si to je mocac. Si to je mocac, bude železo. Ty si železo, mocac je to! Je. Ale počkej. Kde je napsáno mocac? Ty jmenuješ mocac? A to spojíme. More, Picasso, to jsou gaďové. Jak po nich chceš nějakou robotu, tak odletí na dovolenou. Gaďo, Lenin, jdem pro něho. More, Gaďo, nezajdeme na kupak, nachytat nejaký bronz? Ne, čak bronz to máš 150 za kilo. Tam byl čokl. Čokl, to máš kilo masa za 75 aj.